Takže čau lidi, vítám vás u tohohle dnešního videa. Jak můžete vidět, tak tady budeme hrát Murder Mystery. Teďka můžeme jít spektaktovat. Tak dáme to do Jo, a už tady vidím vraha. do Fortniteu. Já si dám invite. A už našel vrah. Ne, tak šerifa našel. Ne, ale já nejako na Lidi, pokud si myslíte, že vyhraje vrah, dejte odběr, a pokud si myslíte, že vyhraje policajt, dejte like. Lidi, musíte dát odběr. Já vím, že ho nemáš, dej ho tam. Tak, teďka budeme hrát my. Už se těším. Byl tady nějaký nový update, už nevím kdy, tak mi napište do komentářů, kdy byl update. Asi to rád přečtu. Já bych dal tohle. Tak. Tak, počkáme na lidi, až dohlasujou a už se nám načítá mapa. Čekáme. Tak, a už hrajeme. Tak, co budu? Lidi, ty vado. Byl jsem asi 5krát murder za celou hru. 5krát lidi. Tak já už bych šel pomalu tady. Tak, doufám, že si to někde nevšimne. Lidi! Ale to se já mluvám se zase prostý slovo, ale když vám tady to začne dělat, tady to vajíčko, nebo co to je, vypadá to jak, nemůžu to říct, protože to by se YouTube nelíbilo. No, takže to hezky začínáme, no. Tak to hezky začínáme, no. A já jsem nestihnul hlasovat. Myslíte, že je tady nějaká schodka? Něco je. Na nějaký papírek počmáraný. A já jsem teďka nevinnej. Takže tady nic nebudu dělat, ale jenom sbírat bonbonky. Tam je to vajíčko černé. Doufám, že to není vrah. Vajíčka jedna. Další bonbon. Lidi, jestli si teďka myslíte, že vyhraje vrah, tak dejte like, a jestli si myslíte, že vyhraje policajt, dejte odběr. A už jsem slyšel, teda není to tenhle. Ne, to asi nebude doufám. To je ne, to není on. To je někdo bude.
Lidi, já nevím, jestli tady ty bonbonky něco dávají. Něco navíc. Tak mi můžete napsat do komentářů, jestli něco dávají ty bonbonky. Co to je? Tady nic není. Euro. On je zase šerif, tady to vajíčko černé. Jak to? Proč je dvakrát policajt? Nebo šerif? A výrok policajt, takže musíte dát lidi odběr. A já bych tady to video ukončil. Mějte se krásně a prozatím čau.